Jo? Natáčíme. Tak ahoj! To, že je tady Kuba, už není žádný překvápko. To, to už je starý a trapný. A já se strašně omlouvám za včerejší, že jsme se prohodili. Díky, kámo, jinak. A protože mladý měl horečku a já jsem ho prostě nemohla nechat jako nějakýmu hlídacímu komandu, takže se fakt omlouvám, Kuba mi ještě rozčíst. Nicméně určitě se nic neděje, protože stejně skáčete každý den a skáčete mastertrenérem. A ještě, jo, teď jsme si tady vyměňovali trampolíny, protože jsme se malinko zahřívali, a tak by bylo možná na místě malinko vlastně představit naše stroje, našem skáčem. To, že já mám růžovou, víte, za první růžová mám ráda, růžová je prostě dobrá, kdo říká, že ne, tak kica. A růžová je pro mě docela dobrá, že mám ráda, že je hodně kontrastní s mými bílými botami. Jo, takže jedeme, skáčete tam, víme to. Takže je to růžový výklek, je pro mě prostě kontrastní, mám to ráda. A používám trampolínu Flexi s tady s těma patentovanýma systémama těch gumolenek. A Kubík má to samý v podstatě, ale menší verzi a skládací verzi, což je trampolína Excellent. My víme, že ten jumping není o takovýchhle krokách, ale důležitý, jak to roky, jak dokáže pracovat s tím středem těla, jak dokáže pracovat s tou energií od té trampolíny. A samozřejmě nám nejde o to, jak dokáže roztáhnout gumy, že jo? Jo, my. Takže my můžeme být malý, že jo? Ale ne, jo, takže to je k trampolínám, protože se na to ptáte, vždycky chcete poradit. Takže jednoduše, já mám větší, Kuba má menší, já mám Flexi, má Excellentku a oba dva máme systém 54 samostatných gumolanek. Jo? A to, že já mám ručovou má černou, to jsme poznali už. Takže jdeme! Disfruta las cosas.
český jazyk. Bude, že jsme United. Pata, pata, pata. I never saw.
Did that get?
Ne, ne, ale žije. Žije, umíme. Ježiš, žije, co říkáš? Žije. Nejenom, že žije, ale taky děkuju. Jo, není zač. Víš, že na mě se můžeš spolehnout. Tak.
No myslím, že jo, máš určitě. Tak, paráda. Já jsem jí zopatovala. Já jsem si třeba zemi zavřený a my jsme oba moje vyzrazek. Tak kdyby si se dali čtyři tepička někde. Čtyři tepička, ty vole. Tak pojď, nevolím. A hlavně, tady vypadám jak panda, že já jsem se omylem nenamalovala vodou dělnou, že jo, přece pokud se nevědomila v sobotu ráno, že večer cvičím, že jo? Pánové, znáte to. Co jak jsou chlapy, máte dneska taky stejný problém jako já? Mám tam pandu nebo ne? Máte já v tu pandy? Ahoj, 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 Yeah.
Já bych ji takhle nenazýval. A já jsem přemýšlela, víš, co bysme mohli? Povídej. Každý live, my s Kubou budeme dávat, jak si řekla, ta trampolína, že od 2001, šesti hran. No. Jo, jsme s ním poprvé přišli. Jako taký fun fact? Na co? No, že byste každý live, poslouchejte a čtěte mezi řádky, bysme dali jeden fakt. Tak. Byste bysme oznámili, máme pro vás jeden fakt, takže dneska to byl jeden fakt, že před 10 lety, v roce 2001, byl šestihranná trampolína představená poprvé na filmu. Tak. Příští týden Kuba opět oznámí fakt to. A když pozbíráte dostatek faktů, třeba vám to dá nějakou odpověď nebo indici. To je jeden fakt za kudyšťáka. No, a hodně kudyšťáků může být třeba za trampolínu, nebo třeba za nějaký jumping centrum. Víte, co by mohlo být? Za Karla, ale ne, Karel je můj. Karel je tvůj? A ten druhý kancelář je taky, na třetí taky. Už má jedno Karla. Já mám Karla, Karla pocen. A Karla taky může být nějakým faktem. Každopádně jsme se nepřipravili na tabatu naši poslední písničku, ale třeba když posláváme fakty, my pak vyhlásíme fakta, tak pak vyhlásíme nějakou otázku, když není správně na základě těch fakt. Odpovíte, třeba něco zkáte. Jsme mohli dát nějakou celou vysílací hru. To, ale víte, že my jsme docela rozdávační, že jo? Furt něco dáváme, furt něco soutěžíme, že chceme, aby se prostě něco dělo, protože je nuda, když to trvá dlouho, tak nikdo necvičí, my to máme cvičíme prostě furt, cvičíme s váma zdarma a chceme ještě k tomu, aby vás to trošku bavilo a abyste prostě i něco získávali. Tady se nám připravuje Kuba na svoje show! Abyste věděli, co vás čeká za chviličku, jo? A když to přežijete, brý, to tak dostanete to fakt. Tak dostanete fakt. Ale já myslím, že vás jsme tu soutěž, co jsme si líbili. Dneska bude velká soutěž. Přesně to, já tady mluvím o soutěži, že dneska další soutěž je, že jo? Tak poslouchejte. A mezi tím, co posloucháte, si vidíte, budeme dělat na tabatu tady ty houpací plenky, jo? I ty výdrže. Jenom se budeme takhle houpat. Komu není příjemný plank, může jít i do klubu, do přípravy, do sporu, jo? Tak, a jenom se... Já jsem se takhle? Tak. Kala to děláte dobře. Kala to pašák. Tak, takhle. 20 vteřin? Jo. A pak 10 vteřin bude dělat co? Kroutě duši mám. Pojď to dělat místo. Na trampošku. Já už jdu, jo? Já už jdu domů. Tak. Jo, vidím se takhle? Jo, vidím. Tak, Kala pocen. Kala pocen. Tak jdeme na to. Klasika, ta batička, závěr, když jsme trošku vykladli, tak si můžeme... Já bych 133, jako je můj kolik. No, tak to už se vykladlo. A mám spánek 350 kalorii! Tak máš. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Já budu dělat to hodně, ale budu ukazovat oba příklady.
A je to ještě bych řekla ostřejší. No, takže takový, udělá se takový promo na příště, no. Že hele, máme pro vás soutěž. Pojď za mnou tady někam. Za tebe? No ne, pojď blíž, tam no. Můžeš mluvit. Máme pro vás soutěž o trampolínu zdarma. V podstatě soutěž o trampolínu, je to logicky, že je zdarma. Je to trampolína standard, to je ta, co to není z trampolína tady té velikosti, tohoto ránu, ale jedna dlouhá jako maláno. Dostanete ji zdarma, prostě jo. Tak jako nedávno Kuba Mařík soutěžil o dětskou trampolínu, tak teďkon prostě dostanete standardku pro dospěláka. Pro manželku, pro manžela, pro ségru, pro Kubu domů, že? Pro sousedy. Pro sousedy. A děkování. Jako díky, díky. A stačí pouze teďkon, jakmile skončí live, jít k nám na Facebook nebo na Instagram, nám znamená Jumping Fitness Official, a tam teď právě, Kubí, ty to tam vložím teďko, co skončíme. Já to tam vložím, až vypnu ten svůj telefon, tak to tam vložím. Teď hned, co Kuba dejde, vypne telefon, tak vám vloží video na Facebook a na Instagram. Takže aktuálně vložené video a vy pod něj prostě jenom napište, proč vás jumping baví, jak vám jumping změnil život, jak vás ovlivnil, co vám dal. Jak... Kolikrát denně s náma skáčete? Proč skáčete? Říkaj, budeme se střídat, co mají nápady, jo, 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 ty mám. No, nevíc. Dobrý, vynechám to. Proč s náma skáčete, jak vám to chybí, když nemůžete, jak vám to třeba zlepšilo vztahy v rodině a zhoršilo sousedské vztahy. Ale chceme vidět prostě, jak vám jumping ovlivňuje život, mluvíme jenom pozitivně, takže se těšíme na ty pozitivně hlavní komentáře. Ale máte to trampolínu vyhrát, takže nebuďte blbí. A hned byste řádně blbý věci, že jo? Když vám napíšete, jak je to na hovno, tak ji prostě nedostanete. Já jsme lidi, jo, takže takovýhle těžký číst nebudeme. Pokud to bude hned, jak vy dva jsme účastní, jak já to těžký číst budu, že ale prostě, pište, ať se tam pobavíme, ať namotivujeme další a další lidi, ať se na tyhle lajfy přidají, že ta doba je šílená, že jenom zavřený, že jenom zakázaný, párky v obejváku, prostě furt jenom rok a to už je starý a trapný, mě už to taky nebaví. Takže pojďme přitáhnout tomu jumpingu víc a víc lidí, tak si pojďme říkat, jak nás to baví, jak nás to změnilo, jak bez toho nemůžeme žít. A až se vykecám, tak Kuba to vypne a půjde tam dát to video, jde to dát. A vy to tam okamžitě začnete psát a jednoho z vás vyberem. My dva s Kubou, půjdeme i na Facebooku, i na Instagram a jednoho vyberem. Jo, tak se takže asi by měli mluvit i hezky o nás, když se bude vybírat my dva. Možná jo, možná. Tak, tak jo, díky kámo, super. Paráda. Tak jo, vám všem krásný zbytek soboty a neděle a sledujte, komentujte a těšíme se na vás. Spolu zase příští pátek. To jo, a každý den cvičíme, každý den nevynecháváme, cvičíme furt, stejně celý tým, cvičíme zdarma, cvičíme tady, tak pište a vidíte, že když nám to nevychází, tak to stejně jak nemyslíme. Jo? Tak čau! Jo. Čau!